vítáme vás opět u nás v Úžasňákově. Čeká vás reportáž o novém adrenalinovém sportu zvaném parkour. Cesta na lodi okolo Fidži. Cesta do hlubin skal. A malá lišťátka. Návštěva patagonského národního parku Torres del Paine. A samozřejmě i my dva. Jak vidíte, máte se na co těšit. A my se těšíme na vás. Úžasňákov. Pořad, při kterém budete jen a jen žasnout.